tak Tereza Švecová před malou chvíli prohrála ve finále kvalifikace tady na ITF turnaj Vista Prague Open 2017, když podlehla ve dvou setech 2x4-6. Tak Terezo, jak jste viděla ten zápas? Tak dostupala jsem do zápasu dobře, když jsem vedla 4-1, ale potom jsem začala dělat hodně chyb. Měli jsme další výměny, to mi moc nesvědčilo, já jsem se vyházela. Už jste to zmínila, vedla jste v prvním setu 4-1, co se tam pak změnil? No, jak jsem říkala, už byly výměny, pak už byly další, soupeřka méně chybovala a já jsem dělala více chyb. Projevily se tam i ty zkušenosti, co má soupeřka větší? Tak to těžko říct, asi jo. Když přejdeme potom k druhém setu, co jste si říkala před nástupem, co se vám honilo v hlavě? Tak furt jsem si chtěla držet svoji taktiku, kterou jsem si udělala před zápasem a neměnit to a jít do každého míče naplno. Co rozhodlo ve druhém setu? No, že jsem si nechala uniknout na 5-2, pak jsem se docela zvedla, dala jsem to na 5-4, ale pak už zase vyhrávala dobře, takže jsem to už neudržela. Překvapila vás něčím soupeřka? Ani ne. Ne. A poslední otázka, jaké jsou další vaše nejbližší plány? Tak já půjdu hrát ještě Brno a to bude moje poslední antukový turnaj. A proč? Protože nemám rád antuku. Dobře, tak díky a přehodně.